protože ty červené kartě nemůžu dopnout. No dobře, aspoň ušetříme. Mami, co by dnes objevila, ty mám takový hlad. Vařená zelenina s bramborem. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very Dámy a pánové, vítám vás na prvním ročníku volby královny krásy Sněžného království. Dovolte, abych vám nejdřív představila naši úžasnou porotu a těmi jsou. Úplně vpravo sedí slovutný pan Vendelín Splach. Uprostřed vidíte předsedkyní poroty dobrotivou paní Milenu Smržovou. A zcela vpravo se usmívá excelence pan Václav Plesník. A nyní si představíme nejdůležitějšího člena naší poroty a tím je naše úžasné, třpitivé, naleštěné, laskavé, ale pravdivé, kouzelné zrcadlo. Přeji hezký večer. A nyní nastává nejdůležitější okamžik dnešního večera. Naše úžasné zrcadlo rozhodne, která z těchto krásných dívek získá titul královny krásy Sněžného království. Ty to nejsi, Blahoslepičková. Zrcadlo, zrcadlo milé, řekni mi prosím, kdo je v našem království nejkrásnější? Ani ty to nejsi, mamino Sněhurková. Zrcadlo, zrcadlo, milé, řekni mi, kdo je v našem království nejkrásnější. Ty to také nejsi, stromuše Sněhurková. Zrcadlo, zrcadlo, milé, řekni mi, prosím, kdo je v našem království nejkrásnější. Nejsi to ani ty, drahuše Sněhurková.
zrcadlo, zrcadlo milé, řekni mi prosím, kdo je v našem království nejkrásnější? V našem království jsi nejkrásnější ty, Zlatuše Sněhurková. Celá otrhaná. Kdo ví, jestli není mrtvá. Jo. Honem, musíme zavolat doktora. Doktore. Jen aby nám neumřela. Jo. Mám nápad. Zavoláme princovi z Vedlejšova, ten už vylečil 3 princezny. Určitě vylečí i Zlatuši Sněhurkovou. A jo. Hned mu napíšem. To ní mohu udělat. Já mám nápad. Vylečíme ho polipkem. Jo. Kde to jsem? A kdo jsi ty? Jsem princ z Vedlejšova a probudil jsem tě polipkem. Vezmeš si mě? Ano, vezmu. Snoubenci se dohodli na společné příjmení Sněhurky. Vyměňte si prosím své spolu prstínky a své první úžasný polibus. Thank you.
Mm-hmm.